Já jsem dneska v pátek večer po koncertě tady mužských sborů. Františku, koho to tady máme? Není to Hlučan, je to Hlučan? Představ mě, prosím tě, kdo to tady je před náma. Není to Hlučan, ale vypadá jak Hlučan, protože je to takový, je to vedoucí mužského sboru z Holandska. Jmenuje se Martin Vandenberg. A on už tady do Hluku jezdí už 20 roků. Tak já se ho něco zeptám. Jak on došel na ten Hluk? Kde ho našel ten Hluk? V Evropě. Vypistu. Hoši, prosím vás, budete hodně, budete potichu. Děkuju. Vypistu zum Hluk gekommen. Wo hast du das gefunden? War ich das erste Mal mit Amatinka aus Holland, die Blaskapelle. Hier, die waren befreundet mit Sarovec. Da bin ich mit gekommen. On tady byl jako poprvní, se dostal jako zpěvák. Těžko. Co to máš málo toho zpívání? A já proto zabijem asi. No, takže můžeme. Znova, jo? Třeba. Dostal se sem jako do Hluku. Jako zpěvák dechové hudby Amatinka, holandské dechové hudby, která byla zpřátelená s dechovou hudbou Šarovec. Původ jako já osobně nevím, jako jak se spolu seznámili, ale vím, že to bylo v 90. roku, hned po převratu. No a kdy došli k tomu, aby si vzali, aby si pořídili kroje ludské? Aby jsme co bychom, když se trachnám, co děsují, co trávají, když se von Hluk. Weil ich angefangen habe mit einem kleinen Chor, wie ich jetzt habe. Und im Ersten haben wir angefangen mit nur einer Bluse und einer schwarzen Hose. Und da konnten wir das nicht nachlassen. Was ist das für eine Bluse? Oder? Schwarze Hose. Ja, schwarze Einfach, Hose. Schwarze Hose. Ja. Nee? Und schwarze Schuhe. Ja. Nee? Und, dann haben wir gespart und dann haben wir hier das machen lassen. So, und začal jako se svým orchestrem, mužským sborem začal. Ale jelikož měli jen oblečení, jenom černé, normálně civilní oblečení měli, že je tak, že potom začali šetřit, aby si mohli pořídit takové to kroje, jak máme my. No a písničky? Und die Lieder? Die Lieder? Repertoár, vybírají. Die Lieder habe ich von der Kapelle mitgenommen. Die habe... Von der Amatinka? Na, von Amatinka und die schwarze Fanfare. Und da habe ich viele Musik von gekriegt und ich habe viele CDs gekauft hier. Ja. In Ureske Radiste. Und dann habe ich den Text, die Bücher dabei gekauft und dann habe ich zusammengestellt und so sind wir angefangen. On totiž poprvé jako takto přebral nějaké texty z Amatinky, pak si nakoupil CDčka tady v Ureském Radišti, no a přehrával si je a udělal, dal si do not, na ty slova, tak se pokusil, aspoň aby to trochu vyznělo česky. No a víš, váš jako sbor jezdí, tak je to recipročně, to se navštěvujete v tom Holandsku, nebo jste tam byli zpívat, váš sbor? No ano, my jsme tam byli naposled, my jsme byli dvakrát, poslední rok, minulý rok, na září jsme tam byli naposledy, jenomže jezdíme tam velice rádi, je to krásné město, Saint Odenrode se to jmenuje. A jak je to, jak je to daleko asi? Je to Eindhoven, blízko německých hranic. Ano, ano. Není to daleko, ale přesto ta cesta stojí velice moc jako peněz, je to drahé pro nás. A je to 1100 kilometrů, až hodně kilometrů je zase, ne? 1135. No, tak 11 let asi, no, tak je to, už pro nás jsme starší chlapí, tak je to už trochu nepohodlné v tom autobuse. A jak vidí u Slovácku, jak se jim líbí na Slovácku, jaký jsou tady lidi? Jo. Hier in bei unserer Region. Was für Leute sind hier? Wenn es mir nicht gut gefallen hat, dann war ich schon lange nicht mehr gekommen, das ist ganz klar. Ne? Ja. Aber ich komme gut mit den Leuten aus, mit ihr alle. Und die Leute sind gemütlich, das Essen und Trinken ist gut. Was wollen wir noch mehr? Und ich bin einmal, ich habe das Virus von der Musik, verstehst du? Ja. Und dann ist das Teufel los. Ne? A kam se ním aufhören. Jo, kdyby se mu tady nelíbilo, tak bych se někam vůbec nejezdil. Už by dávno přestal, ale jelikož tady jsou dobří lidi, má tady hodně kamarádů, přátel, a je tady dobrá muzika, až se dobře popije,
Takže je tady velice dobré, jsou tady spokojení. Mají rádi alkohol, mají rádi alkohol, popiju si. Alkohol? Jo, pisu, ne? Pivo, slivovic? Pivo, jo, pivo. A slivovic? Pisu. Málo. A mi si drinkit pivo. Pivo. Echte pivo trinken. Najradši pivo má pivo. Možíka můžeš pivo trinken, takže jsi něco gofeli. Stejte? Jste? Pivo, a možíka. Moet maar eens pivo drinken, dat is niet zo gevaarlijk. Oh nee, dat als je snapt. Jo, já jsem přežil. Ne, pivo není tak nebezpečné pro muzikanta jako Stojovice nebo Gořálka, tak to. Hmm. A co jich čeká tady ještě v Luku? Ještě mám nějaké vystoupení, budou tady ještě vystupovat v sobotu? No, vlastně Erwarte to je noch hier in Luk. Habt ihr noch irgendwo ein Alter? Was habt ihr noch? Auf der irgendwo, nein. Ne. V sobotu nebudu. Nemají jenom v neděli půjdou v průvodu. V průvodu. Ano, odpoledne. A budou zpívat slovácké písničky. Budou po cestě zpívat Zivene in der Umzug. Ja, ja. A ještě kolik jich je celkem tady? Wie viel seid ihr? Jetzt mit acht. Osm mužů. A manželky také? Eine ist die Frauen, ist sie nicht da. Die Frau Männer. A proč ne? Warum sie nicht da? Warum, das sagen wir immer, wir gehen nicht in Tiergarten mit einem Papagei. Auch das kenne ich nicht. Papagei kennst du doch? Aha. Vogel. Papagei. In Tiergarten. Man geht nicht mit einem Papagei zum Tiergarten. Že člověk nejde s papouškem do zoologické zahrady, no, tak on bude také pořekat. Řekni mu, je před 50 lety, to jsem byl já, tady to. Tady, toto je? Tento je on? 50 let. Jan Háje, Jane. Řekni mu 50 let. Jane, a kolik máš teďka roku? To ti neřeknu. 73 jenom, to nejsi žádné roky. 73. A jen to měl z kolik roku, tam jsi tam na ten koni? Kolik tomu? Minus kolik? Minus 50. Minus 50. 23. 23 roku. 23. Pojď, dáš se do 6 Takže, Dankeschön, no. Děkuju a přeju jim příjemný pobyt tady na Slovensku a v Luku, až se jim to líbí. Tak, děkuju. Zlatý.